že se s tím nechce nikdo zabývat, nebo se lidi pěstovali prase, to prase chvíli vydrželo maso, nebo to všechno tohle to jako oživit nějakým způsobem k tomu najít jakoby ale lásku, protože já mám pocit, že je to i v tom, že je to prostě špinavá a zapáchající práce kolem toho. No. Ty zemědělci prostě ořou po spádnici, takže dochází k poškození vlastně celý tam té lokality. Potom třeba i dostávají dotace na kukuřici, to teď bylo jako obrovský problém u nás, protože ty zemědělci si tam nechali tu kukuřici vyrůst a pak už ji nesklidili, protože pro ně to nebylo ekonomicky výhodné. Takže si myslím, že spíš je i problém v tom stávajícím, že nepomůže nám, že najednou se začneme stěhovat na venkov a budeme všichni chtít něco tvořit, ale i nějak jako znova prostě se začít jakoby dívat na to, co se tady momentálně děje a s tím se jako nějak pohnout. Nevím, jestli k tomu vstávám. Ten model, myslím, že těch družstev docela dobře fungoval, protože vlastně vyvázal ty lidi z toho, že jsou opravdu k těm zvířatům uvázaný. Ráno, večer, celý rok, žádná dovolená. Když jako ty rodinné farmy, to je opravdu funguje jenom u nějakých zaťatých lidí, kteří prostě tomu obětují vlastně život nebo kulturní život, sociální život. Takže si myslím, že i do budoucna je ta naděje v tom kolektivnějším, což může být samozřejmě i v té alternativní podobě, ale má to zase jiné hodnoty, které v tom městě nejsou. Ale není to zadáno. Tohle to, že kravičku pro mlíčko, to je sentimentální pohled na 19. století, to už dneska nikdo nebude chtět a proč bychom od nich my to chtěli, to je nesmysl. Slepice to je moc pěkný, ale to je znečištěný dvůr, králíci znamenají teda lecos. To a celý rok musí ten člověk myslet na to, že přijde doba, kdy ty zvířata budou muset krmit a muset něco vypěstovat. Je to skutečně 19. století. To přece už dneska nikdo nechce a když, tak jsou to teda, to je alternativní přístup skupiny lidí, kteří si chtějí něco, s něčím pohrát vlastně, nebo se chtějí nějak prezentovat. Ale tady je potřeba hledat, co to město teda vlastně od toho venkova by chtělo a co ten venkov by byl ochoten tomu městu poskytovat. A to je například jaksi malé družstevnictví. Zemědělství by mělo pěstovat kolem velkých měst zelinářství, aby byla čerstvá zelenina a netahala se po celé Evropě. Jo, aby jsme nevozili vejce z Polska nebo do odkud, ale aby byly teda rozumný, vhodný pěstování slepic na určitý místě, protože oni nelibě páchnou, když to dobře nedělá. Nebudu to dále rozmazávat, ale myslím si, že je potřeba mluvit s těmi lidmi, kteří jsou na té vesnici a kteří chtějí, kdy je ono u nás v Čechách, mezi vesnici a městem je pár kilometrů. Oni chtějí mít volný čas jako člověk městský. Oni chtějí mít nějakou kulturu a nějaký styk se světem jako člověk městský. Takže co vlastně by oni mohli a chtěli a k čemu je ta ekonomická situace přinutí, protože to, že se lidi začínají vracet k nějakému pěstování domácího zvířectva, je trochu ekonomická záležitost. A právě tam nastává ten problém, když se podíváte na ty silnice, které spojují tyhle ty... tak to je prostě obrovský zahlcení automobilovou dopravu. A kvůli tomu vylidňování, já jsem teda z Krušnej hor a tam už jako od 90. let my tomu říkáme druhý odsun. A to je opravdu jako katastrofa. To jako ty vesnice, které tam přežili a které nezbourali prostě do těch 90. let, tak ty zbourali brzo teď, protože tam prostě jako se žít nedá. A důvodem je to, co tady taky zaznělo, že prostě tam mizí infrastruktura. Jo? Tam, kde byly školy, prostě nejsou, tam, kde byla pošta, není, tam, kde kam jezdil autobus, nic nejezdí, tam, kam jezdil vlak, protože mě se tam dostat nějak nedá, tak tam ten vlak zrušej, že jo? Protože prostě ředitel dráh, jediný dopravní prostředek, který uznává, je Audi A8, jo? Ale vlakem v životě nejel, že jo? A za to je to dobrý manager. A jako to je potom jako velký problém, aby ty lidi na tom venkově žili nějakým
efektivním způsobem, protože samozřejmě i na tom venkově, no, v těch malých městech, ty lidi potřebují nejenom zemědělství, ale potřebují tam služby, že, které se tam budou provádět. Nicméně jako velká část těch služeb se prostě externalizuje, provádí se jen. To slučování těch nemocných motiv je jasný, aby se ta péče neposkytovala. To jako si nenamlouvejme, že to je kvůli tomu, aby to bylo lepší. Ale to, že tam je ten doktor a škola, taky vytváří to sociální prostředí pro to, pro který tam člověk má být. Jo, v té práci. Takže to je... A já jsem nemluvil pro to, aby v každý osadě byla škola, jo, ale ty jižní Čechy se takhle vylidňují a to pohraničí taky, že to pohraničí, který vlastně se nikdy nedosídlo, se to vyprázdní a budou tam ty prázdné baráky zase jako byly vždycky. No. Já se ještě vrátím k tomu bedínkování, no. Že to bylo, AZ-ko tohle to chtělo zkusit a na Znojemsku, kde teda máme nějaké kontakty, a kde se to tam fungovalo, kde se zjistilo, že už to nejde, protože ty lidi, kteří pěstovali tímto způsobem zeleninu, s tím, že měli možnost, že těma bedínkama, tak už toho nechali, protože jednou bylo, po druhý nebylo. Nebylo to nasmlouvané tak, aby měli oni jistotu, že se to prodá. A potom ty podniky velký, co to od nich vykupovali, tak už od nich to chtěli brát za takovou cenu, kterou oni nemohli akceptovat, jinak vyhrožovali, že to přivezou bubí vodka a tak dále, že tam už to právě tyhle ty lidi opustili, na kterými jsme se obraceli. Na tom Znojemsku, že to nešlo. A ještě jsem chtěla říct k tomu venkovu, že přesto si myslím, že ten venkov, jak vy říkáte, určitě ne tím způsobem, jak v 19. století, aby lidi byli uvázaní u zvířata, tak, ale určitě nějakou formou, jako byly družstva, kde to tak nebylo, že jo? Kde ty lidi měli možnost normálně žít, protože se střídali na směnách a různý práce dělali ještě navíc. A tak myslím, že tohle by se mělo oživit, že ta vesnice opravdu je od toho, aby se tam pěstovala zelenina, aby byly pole, aby prostě to byla obživa, a ne aby to bylo vlastně jenom pro tyhle ty lidi, co tam bydlej a jsou na půl tam a jezdí pracovat jinam. A to já myslím, že ta vesnice od toho je. Že? Totiž ta jaksi menší sféra než ty supermarkety, že jo, nebo ta vesnice, ta menší sféra, že ta mini ekonomie může nabídnout mnohem větší diverzitu té nabídky, že jo. Ne prostě jedny rajčata, ale může jich nabídnout už těch rajčat skoro okolností, teda ustaneme u tohoto druhu, ale ono to platí u kterýhokoliv jiného taky. Že ten podíl toho, co je možný jíst, toho, co se jakoby pěstuje a kolik procent se toho pěstuje, to jsou neuvěřitelné čísla, že? Je jedlejch, já nevím, 50 tisíc rostlin, z toho se pěstují 4 tisíce, teď nevím, jestli to říkám úplně přesně, ale zhruba tak to asi je. A z toho, já nevím, 500 nebo 300 tvoří 95% toho celého sortimentu. To znamená, že těch možností je mnohonásobně víc. My to akorát nevíme, že tím se samozřejmě okuzujeme taky zdravotně a biologicky, protože dřívávejc, jako hodně dřívávejc, jako sběrači, jsme jedli prostě všechno. Takže jsme zjistili, jestli to jíst nedá. A tenhle ten chlapík v té Americe, ten si prostě pořídil z pravlasti rajčat desítky různých typů. Hnědý, žlutý, fialový, soudečkový, oválný, takový. A oni tam fotografovali a popisovali ty fronty, které před těma skleníkama jsou, a on potom to na ně nestačil sklízet, dělal další skleníky a ty lidi si to sami trhali a sami si to vážili. Takže já si myslím, že se něco takového zorganizovat prostě dá, že my můžeme nabídnout prostě, nebo ta malovýroba může nabídnout prostě diverzitu, že můžou se na tom podílet třeba ty lidi z té vesnice. Já teda doufám, že třeba něco takového podaří udělat v těch Kněžicích, protože mluvit o tom je hezký a je potřeba, ale je potřeba, aby to bylo vidět někde, aby to tam fungovalo a my jsme to mohli natočit o tom film a promítnout ho někde a přivést tam ty lidi, říká, podívejte. Teď se mi zrovna stalo, že jsem byla na přednášce na Univerzitě Karlově a tam mluvil jeden pán docent velice erudovaně o tom, že právě modifikované potraviny
vůbec nemají žádný vliv na zdraví člověka a že neexistují žádný ty superplevely vlastně, který by takové evoluce mezi tím, to jsem jenom tak chtěla na to navázat, ale pak jsem chtěla navázat tady, jak jste mluvil vy o tom nějakém konceptu zemědělství, to taky vnímám, že by bylo právě potřeba jakoby tam proměňovat různé ty plodiny a tak, ale obávám se, že tohle asi bude muset přijít jako od státu, protože vesnici vnímám jako hodně uzavřený systém, kde ty lidi žijou a nemyslejí na to, jaký to má dopady do budoucna, to zemědělství. Nebo jako takový to, co známe teď, jako to, co tam teď existuje. Neříkám, že tam není pár alternativních lidí, který jako, jejich počet si myslím, že určitě roste jako v tomhle tom, který se snaží nějaký třeba v nějakých komunitách si pěstovat. Ale ty lidi takový, ty jako typický zemědělci, tak oni si vypěstují ty brambory, mezi sebou si to tam prodávají. Oni nemají problém v tom, že by se neuživili, v tom má problém to město, který pořád něco požaduje. Že? A tam potom dochází, tam potom dochází si myslím k tomu, že právě jakoby městský člověk nemá až tak úplně šanci proniknout do toho uzavřeného nějakého koloběhu tam a můžeme mít pocit, že třeba jakoby se to tam nějak vylidňuje. Já nemám zkušenost, že by se zrovna u nás vylidňovaly jako vesnice, ale nemám zase takový výsek jako informací, abych to okolí Prahy asi ne, no. Neposoudila. Tím zastupitelstvům a možná už trochu jakoby, je to spojení venkova s vesnicí. Jeden z důvodů, proč skolaboval třeba na tom Znojemsku ty okurky, bylo, že město se vzdalo svého majetkového podílu v té Znojmy. Já jsem mluvil s tím zastupitelem, který byl tenkrát zastupitel, a říkal jsem právě v nějaké diskuzi, jsem uváděl příklad právě toho komunálního podnikání, jako je třeba ve Švýcarsku nebo v jiných zemích ve Spojených státech. Ale třeba, jasně. A on mi říkal, no jo, jako teď to vím, a jo, zoufalej, jako nějaký Odessa, ale říkal, no jo, teď to víme, a když se to vzpomeňte v těch 90. letech, privatizovat, to všichni jsme dělali, takže jako, my jsme byli hrdí, že jsme se toho zbavili, jo, a to, že to potom šlo do kytek, bylo proti všemu, co nám jako říkali, jo, že to bude lepší, jako když to zprivatizujeme, a takhle to dopadlo, jo, a teď jako co, no já jsem říkal, no tak je možný postupovat prostě, opačně, že? Tak kdyby tady existovala ta možnost a ty produkční kapacity, tak vytvořit je prostě společně s těma zemědělcema. A to nejde, že to vytvoří jako ze strany státu nebo toho komunálu, to prostě musí vytvořit společně. Že? Nemůže zase jako komunál říct, to je máme jako 20 milionů z obecní pokladny a postavíme někde okurkárnu. A pak a zemědělci řeknou, no jo, ale my tam nechceme dodávat okurky, že? Tak tam začnou vozit okurky. Prostě z Afganistánu nebo nebo hrozinky, aby tam dělat radši balit hrozinky. No, takže jako tam jde o to, aby opravdu ty zastupitele byly zastupitele a aby přestali být viděni jako nějaký nepřátelé, kteří jsou jako na radnici, nebo nepřátelé, kteří jsou ve vládě, nebo ještě k tomu nedej bože v Bruselu, což je teda pro Čech jako poslední bašta toho, jako co nás chrání před tím jako obrovským disástrem, kdybychom tady měli jenom ty naše pošetilce ve Strakovce a roztroušený ještě na ministerstve. Jo. Nicméně já teda musím říct, že já jsem proti vládě odborníků. Jo. Já prostě nevidím řešení v tom, že by byli ministři odborníci na zemědělství. Jo, jako ministr, že by byl odborník na zemědělství a na... Jako opak si myslím, že je pravdu. Jo. A když vidím jako ty funkční státy, jako Rakousko nebo Švýcarsko, tak tam nejsou ministři většinou odborníci na ten post, co dělá. Jako prošli si prostě od železnice, která ta vyšší funguje excelentně a jako ten ministr to naštěstí moc jako nepoškodí. A tak, ale funguje tam, to je důležitý, jako ta státní správa. No, tam je prostě kontinuální státní správa. A když minister řekne, hele, tak co kdybychom hnojili prostě třeba trávou, protože ty je všude dost, tak tam je prostě dost úředníků, kteří přijdou a řeknou mu, jako opravdu hnojit trávou není úplně nejlepší nápad, že bychom to mohli nahradit trus nebo podobný jako ptákoviny, tam prostě tomu ministrovi prostě znemožně dělat tyhle věci, ale to je, že my to máme, takže prostě tam přijde minister, který si myslí, že je odborník na cosi, takže on o tom bude rozhodovat.
nikoho si nepozve, ještě vyhází všechny okolo, nacpe tam své lidi na ty vedoucí odbory a i na ty nižší, protože potřebují rozdat prostě stranické posty všem těm, jako, kteří se zasloužili o to, že se konečně dostali k lizu. A tím vyhází jako celou tu funkční státní správu. A my jako můžeme říct, jak si to pamatujeme, když jsme jednali s ministerstvem financí, kolem, když jsme jako vyšli proti ním a šli jsme po nich, ale tam byli lidi, kteří o tom měli potuchy, jako co se děje, i co se děje ve Světové bance, co se děje prostě v Mezinárodním měnovém fondu, ale jako to skončilo prostě někdy po roce 2000 a dneska jako tam není partner, s kým by se dalo mluvit, protože na těch věcech oni nemají tuchy. A že to byli starý komunisti, no tak jako byli, ale jako pak sloužili ODSákům, pak sloužili socanům nebo lidovcům podle toho, kdo tam byl a dělali tu práci relativně dobře. Takže já si myslím, že důležitý taky, aby tam byla ta funkční státní, ale i ta komunální správa, která těm politikům vlastně bude poskytovat zázemí a my ty že zastupitelé budou takový jako moderátoři mezi náma a tou zprávou, aby zprostředkovali ty informace, ten tok od těch občanů k těm úředníkům, ale to by mělo měřit jako síťově, všude, od všech. Jo. A to jsou nástroje, který nám chybějí a kterým se bráníme. Ať už jsme teda jako dole, my jako občany, protože velmi často nejenom, že nás berou jako klienty místo jako občany, ale my sami se cítíme jako klienti, pro který jako ten stát by měl něco dělat, ale jako ten stát jsme my a ty úředníci jsou prostě jako naši partneři. Já vím, že je to těžký, jako, mě to nikdo nemusí jako povídat, ale nicméně tak prosím. Mluvil o tom přerozdělování majetku, jestli vám spíš nepřijde, že jako větší problém je neinformovanost, protože kdyby byla větší informovanost, tak myslím, že by nedocházelo k takovým nějakým jako zákulisním jednáním a třeba kdyby byla i větší informovanost, tak by zemědělci střídali plodiny, jo? Jestli tady to není ten jako... No, protože vy jste tady plodiny, konkrétně mluvil o tom. Plodiny nestřídají kvůli to, kvůli... maximalizace zisku a minimalizace ztrát. Ale spíš o tom přerozdělování. Oni by střídali, ale příští rok dáte brambory, oni nikdo nekoupí. A teď oni určitě to sledují na burzách nebo družicema, tak zjistí, že se má pěstovat obilí, protože se třeba v Rusku nebudu dělat, to rychle vysadí obilí. To je takhle. To já myslím, jako nepodezírejme z toho, že by nestřídali kvůli tomu, že jsou hloupí. Ne. Chtějí obstát. Já jsem to špatně formulovala, nejdřív jsem myslela to přerozdělování toho majetku. Jako proč to 89? No i to vidíte. Ale jestli vám přijde, že tohle to není jako problém informovanosti, že by se bránili lidi. Tak určitě taky, ty lidi v tom Znojmě se taky mysleli, že ta teze, že ty kolonizátoři sem přišli s tím, že mají ve všem pravdu a že když je to soukromé, že to bude lepší. Jo? Takže že to je společensky výhodnější, když to vede ten soukromý, protože ten umí líp kalkulovat než plánovaný hospodářství. Takže zatím byla velká ideologie a věřili tomu všichni. A dokonce prodali i vodovody, i minerálky, kde teda žádná lidská činnost jiná není, než že se počítají ty peníze, které se sypou. Takže přesto chápali, že ten soukromý to bude tu minerálku mineralizovat líp. Takže ta matonka... To za tisícovku. A ta matonka z toho ty minerály vyndala, kdyby tam byly, tak by tam museli napsat, že se to smí kupit jenom jednou za měsíc. Jo? Takže to je jenom peníze, to je herní automat. A jako kyselka a další jako... Když jsme tomu říkali ty ostrovy bohatství v tom moři chudoby. Jo. A tam soustředíme něco, čemu my říkáme elita, ale de facto je to establishment, ať už je kulturní, politický nebo učitelský. Jo. Establishment, který si sám sebe si vytváří ze svých příbuzných, rodinných vazeb, jo, jako nepotistický vztahy. Podívejte se na Českou televizi, rozhlas, univerzity, jo, podívejte se propojení těch rodin, jak to tam vypadá, jo, hlavně v Praze, to je opravdu jako extrém. A oni si myslí, že takhle vypadá ta země, jo, že tohleto je obraz té země, ale bohužel není. Jo, jako Praha v tuhletu chvíli se stal opravdu jako rakovinový nádor, který prostě, a já jsem jeho součástí teda, bohužel, takže jsem jedna z těch buněk. Já jsem zdravá buňka. Jaká? Já jsem ta zdravá.
No ty jsi trvalá. Protože jíš vločka cítí každý ráno, tak pak nejsi zdravá bůhníka jako v rakovinovém nádoru. V pražském, jako naopak. Vločky, no, to nemusíš každému říkat. No tak jako, jenom také musí říkat, že jsi zdravá bůhníka. Takže, takže jako to, co my potřebujeme, je právě vytvářet jako nějaký víc odpovědných center, který budou rozhodovat o sobě sami. A ne, že my tady odsaď budeme řídit tu společnost a budeme odsaď řídit centralisticky ten stát. A to je jedno, jestli jsou to socialisti, kterým se to teda často vyčítá, ale ten etatismus v těch pravicových, ať už neoliberálních nebo konzervativních vládách, je úplně stejný, protože oni taky tím posilováním státu, akorát, že oni jdou jiným směrem. Oni posilují stát proto, aby posílili prostě ty individua, který posilovat chtějí, ať už jsou to nadnárodní firmy nebo jejich kamarádi. Takže jako důležitý skutečně by bylo jako ty města z těch měst vytvářet nějaký koordinační jednotky, jo, tak jako to bylo právě dřív, když jste mluvila o tom, že tam byly ty řemesla. Ano, města vznikaly tam, kde prostě na těch křižovatkách, kde z těch vsí se setkávali a tam se vytvořilo prostě kovárna, pekárna, až okolo toho začalo růst. Aby jsme se vrátili k tomuto tomu, že my plníme funkci toho prostředníka, a ne, že my jako přizpůsobujeme ten svět, tak jako o tom ty poslední sociologické nápady, že, který říkají, že prostě z celého světa se má stát město. Jo. A zapomínají na to, že ale jako my tyhle ty vůbec šílené nápady můžeme dělat jenom proto, že nás prostě 3/4 planety živějí. Že jsem prostě lítají jako letadla s kytkama, letadla s kukuřicí z Afriky, letadla, já nevím, nějakých krabů tamhle z jihovýchodní Asie. Jo, takže jako jde o to, aby jsme hráli jako všichni vlastně úlohu jakýchsi moderátorů, který umožňují, aby ta síť dobře fungovala. To je všecko hezký hned, ale jako v tom reálu to funguje tak, že ty města mají obrovskou přitažlivost. A to nejenom ty v tom centru, ale i na té periferii, kdy ty největší města jsou v těch periferních zemích. A táhnou tam ty chudí, protože mají tu naději, že se tam budou mít o něco lépe, což někdy se povede, někdy ne. Že jo. Ale vytvářejí tam zase nějakou kulturu, která je vlastně v opozici, že jo, k tomu mocenskému centru. Já mám vlastně jedinou zkušenost s takovýmhle megaměstem v São Paulo, že kde skoro 20 milionů lidí, takže Česká republika dvakrát. A tam jsou to vlastně koncentrické kruhy, že jo? Tam je to centrum historický a pak je kruh několik kilometrů těch favel, že jo? Pak je zase nějaká ta suburbia a pak zase. Tak to je úplně jiný, než o čem tady my máme představu, že je město, že jo? A většina těch lidí v životě to město neopustí, protože nemá jak. Ani se nedostane do toho centra. Ale to je nějaký trend, který má určitě nějaké svoje limity, ale zatím pokračuje, že to rychle. Takže je hezký teda mít tu představu, jak by to mělo vypadat, ale jak to dosáhnout. Já přitom některé ty města zase vytvářejí ty modely Porto Alegre, že jo. Jako příklad samosprávy, který se rozšíří planetárně, že pomalu. Participativní rozpočet a zapojení právě občanů do vývoje toho města. Mě jde jenom o to, že to není tak snadno schematizovatelný. Jasně, ale jako říct, že všechny města jsou rakovina nebo... Kde se tvoří ta politika? No, tvoří se ve městě. Když se podíváme na třeba rozvojovou spolupráci, a takový klasický příklad je ta elektrifikace. Že? Elektrifikace, co to znamená komunismus, říkal Lenin, takže elektrifikace je skutečně důležitá a to, kde se budují ty zdroje, je klíčový. A kde se budují? Budují se ve městech. My máme 1,5 miliardy chudých lidí bez jakéhokoliv přístupu k elektřině na venkově. Evropská unie je největší investor v energetice pro rozvojové země, ale my nestavíme žádný
žádný elektrifikační, velký elektrifikační projekty pro venkov. Jo. Aby ty lidi tam byli, protože lidi tam chtějí být, chtějí být na venkově, chtějí tam žít nějak solidně, ale samozřejmě jako nemůžou, nebudou furt šlapat. Oni chodí do škol, že do těch městeček a tak, a vidí to a nebudou prostě šlapat a mlejt tam tu kukuřici v tom mlejně jako celý den. Nicméně prostě politici v těch městech zase chtějí konzumovat ještě víc elektriky než chtějí. Takže pokud jim Evropská unie řekne, jako, kde chcete elektřinu, tak oni řeknou ve městech a ty evropské firmy řeknou, jo, postavte jim to ve městech, protože tam my postavíme za naše peníze, protože jsou taky městský chlápkové, tak my, ale bydlejí třeba někde jako na venkově, nějakým zámečku. A mají tam ty latifundie kolem, nicméně jsou to jako chlapy, který podnikají jako na burzách a tak. Takže jako tam odsaď to klíčí, že prostě že se to koncentruje a replikuje to samo sebe. Jo, místo, aby si teda řekli, což by pro ně samozřejmě bylo výhodný, jo, aby ty lidi byli na venkově. Jenže, když se podíváme na Nairobi, a myslím si teda, že ty latinskoamerické země jsou úplně stejný, kdo vlastní favely, kdo vlastní slamy? Slamy vlastněji, třeba v Nairobi je to tak, že to vlastně politici, soudcové, jo. To není slam jako jen tak, že se tam přijdete a postavíte se tam z plechu boudu. Jo. To jako můžete udělat, ale pak za to platíte prostě nějaký nájemný. Jo. To není, že by se tam bydleli zadarmo, jako v nějakým takovýmhle slamu. Za to se tam platí pěkný peníze a ne levný. Jo. A pokud je neplatíte, tak prostě někdo přijde a střelí vás do hlavy a na to místo přijde prostě někdo jiný. Jo, a tohle to tam ovládají prostě ty politici, soudcové a prostě ta elita, jo. Ty, se kterými my potom jednáme a dáváme jim půjčky na to, aby oni si mohli stavět jako pěkný průmysl. A v té Latinské Americe to stejný. To ty mafie. Ty mafie, no, ale který jsou, jsme všichni. Jako jedna rodina, jak už je v tom limonádovém milé, že jo. Padouk nebo Hrdina, když jsme jedna rodina. To znamená to, a takové města už jsou, ta cesta je naznačená, je to třeba i velké město, průmyslový, v nepříliš výhodných klimatických podmínkách, jako třeba Londýn, který se chce stát energeticky nezávislý. Nebo tady bavorský Mnichov, že jo, ten je má velmi našlápnuto na to, ten bude během asi roku, bude z fotovoltaiky umístěný v těch městech krmit energií vlastně lančně, že v tuto chvíli. Nejsou akumulace, ale bude krmit všechny domácnosti mnichovský. Čili to je, si myslím, to město je právě strukturou velmi výhodnou pro obnovitelné zdroje, protože má spoustu ploch, výjima samozřejmě historický budov a tak teologicky, ale spoustu ploch, kam se nechá umístit. Nejsou jenom střechy, jsou další ploch, parkporty, parkoviště, prostě různý protihlukový stěny, etc. Tam se nechá umístit prostě energetika lokální, fotovoltaická především. A má hlavně obrovské prosíťování těch zdrojů, takže tam jako já se můžu tady vyrobit, tady spotřebovat. A to je jako ta městská energetická struktura jako dělaná na obnovitelné. To je jeden akcent. Další akcent je, že město by mělo opustit takovej ten princip toho zónování, který je prastarý a který říká, že prostě tady je zóna obchodu, tady je zóna průmyslu, tady je zóna rekreace, sportu a tady se bydlí. Že jo. Je to podle Corbusiera, to je prostě klasik, že jo, známe všichni. A ten říkal prostě, tato zónování je praktické a mezi tím, že to všechno propojí dopravou, následky známe. Že prostě už není město pro lidi, pro chodce, ale jenom pro auta. Protože se to propojuje. To samozřejmě mělo v té době, v těch 50. letech, nebo kdy to Corbyn už ještě trochu dřív, kdy to Corbyn si je postuloval, tohle své důvody, protože ten průmysl nebyl kompatibilní s ničím jiným. Jo, dneska jsme ten průmysl nějak restrukturovali, to znamená, že jsme udělali průmysl čistý nebo čistší a možná ten špinavý jsme tamhle delimitovali někam do Egypta nebo tam, kamkoliv jinam. Takže dneska v určitých městech může vzniknout propojení práce, bydlení, třeba zábavy, sportu na jednom místě, protože to prostředí nebude znečištěné, že nějakým způsobem. To je jedna věc. A tou třetí je, že to město má určitě budoucnost, ale jako jinou než tu fosilní. Já to vlastně říkal v tom prvním aspektu zónování a sluneční město. Tak to je takový optimistický pohled.
na budoucnost města. To bychom mohli si nechat jako na dobrou noc, aby jsme měli hezké sny. Co? Tak děkujeme za čas na debatě. Se vzájemně obohacujeme. Přijďte zas příště, bude výroba a distribuce potravin, což je taky vlastně téma, který se nás dotýká bytostně. Bude tady Milan Štefanec z brněnského Nesehnutí, Karel Vítek, agronom, moderovat bude Ivona Remundová z Edukonu. Máme už taky plakáty na březen, takže pokud nám můžete pomoct s distribucí, tak si dejte publikace zase k dispozici jako obvykle. A naschledanou.